jenom naměřím, jestli to tady naměř bere. Si to. Asi, že tady je světelnost dobrá, to je v pohodě. No. Co jsi říkal, že jste co? Že jsem začínal vlastně s jejíma seminářema Cesta lásky, se to jmenuje. Mm-hmm. Vede je dodnes. No je novinářka totiž, shodou okolností bývalá. Mm-hmm. Dělala pro Právo. No vida. To jsi stihla takhle rychle. Ale čím je neuvěřitelná? Hele, to je skromností asi. Asi skromností, to se nevidí. Milí přátelé, my vás zdravíme. My jsme se s Jirkou Maškem tak dlouho na Facebooku štengrovali a provokovali a Jirka tak hezky ril. Já jsem provokoval Igora, abych jsme řekli pravdu. Že netočíme ty správný duchovní učitele. Ano. A pak jsem zase já provokoval, tak v tom případě, Jirko, dosaď ty správný duchovní učitele. A já jsem tu kartu a rukavici zvedl za plekvámu a jsme za to rádi oba dneska, že jo? Takže jsme tady vlastně u paní Evy, Jirka to zařídil a já jsem za to moc rád a moc netuším, ale možná tuším, takže se těším. Děkuju, Jirko. No já děkuju. Jednoduše, ne vědecky. Hele, pro mě je Eva neuvěřitelně lidská, já jsem asi nepotkal jako většího, hlubšího člověka, který tak bezmezně prostě miluje lidi a neodsuzuje lidi a pomáhá jim, ale vlastně jenom tím, že si s nima povídá, ne, rozumím, že by je někam tahala. Eva má semináře, které se jmenují Cesta lásky a tam vlastně se začínáš duchovního rozumu brát. A začínáš se tam duchovního rozumu brát? No. To je hezky řečený. Nebo spíš držet možná. No. A tam to najednou zažiješ, tam to poprvé zažiješ. Jak pracuje? To, co všecko je, to, co existuje, to, co víme, že je, tak to najednou prostě cítíš na vlastní kůži, na vlastní srdce, na vlastní hlavu. Jako. To je úplný šok, že jo? Pozitivní, jakoby konstruktivní šok, jako boží šok. Teď bych se měl podrobat, jo? Na to jsi si vzpomněl pouze proto, že ti na té hlavě zašemralo. Jo, mě neošálíš. Jinak by asi jsi, jo, jinak by si nevzpomněl. Samozřejmě, jinak by si nevzpomněl. Nevzpomněl. Jo, je to pravda. Nicméně se ukazuje, že jsi dobrý divákem našich videí, za což děkujeme. Musím to sledovat, protože děláš to, já tam vždycky něco napíšu. Víš proč? Protože tam je příliš moc, to teče na jednu stranu. A prostě já jsem takovej, který občas to zvedne a posune na druhou stranu. Ale registruješ, že já, když tam někdo moc jako guru je, takže já jsem první. Taky, já vím. Máme to asi skoro podobný. No. Jo. Máme stejný výcvikový kemp, říkám já vždycky, jo, nebo podobný. Hlavně naše výhoda je, že jsme si tu slávu už jako trošku užili. Jo, že... A trošku jsme si ji asi rozdejchali už. Jo. No. Asi prostě takový to pobláznění, doufám, už moc nepřijde. No, jo. Takže jako, víš co, na první lásku a prvního duchovního učitele se nezapomíná nikdy a ve finále už nikdy není nic lepšího. Jako. A to bylo v době, kdy jsi teda byl ještě takovej ten absolvent ekonomické fakulty, věřící. Ani nebyl, protože jsem to nedodělal. Jsi nedodělal. Tu školu. Já jsem vypadl odsud. Mm-hmm. Hnedka v druháku po revoluci. Ale no, bylo to v době, kdy jsem byl Janek úplnej. No. Ale už osud už běžel. Už jsem běžel konspirace, už jsem běžel ty různý témata. Ale s duchovnem to bylo první setkání, protože jsem dostal doporučení právě na Evu od jednoho svého známého, který spolupracoval na portálu na osudu. Takže ono tě to nejprve zajímalo přes ty konspirace? Ne, on mi doporučil, že bych se měl trošku jakoby vyklidnit, že bych se měl trošku změnit, že bych měl poznat ten duchovní vnitřek spíš než ten vnějšek toho nehostinného světa. V té době byl Jirka štíhlý. Ba téměř astenický mladík. To už tak pomaličku najíždělo. To už se zakulacovalo. To už najíždělo. A teď je to dobrý, to bývaly silnější časy. Teď jsi ještě relativně švarný. Víš proč? Protože lidi furt měli problém s mojí váhou a já ne. A tvrdili ti, že nemůžeš být duchovní, když jsi tlustý. Přesně tak. Jo. A já jsem furt problém necítil, ale když už jsem byl na 120, jo,
Tak jsem říkal, kurňa Jirko, teď už jako, to už by mohli odzdraví, jo. Takže jsem malinko začal padat a už to jde asi opačným směrem, takže... Ale jako váha, víš co, ono, ty ustát energie je těžký, že jo, v kterých je člověk neustále, obzvlášť když dělá to, co dělám já, není vůbec randa. Jo. To si málo kdo uvědomuje, jo, že pokud budeš nějaká hužvička, tak tě to porazí prostě, jo. Takže to neříkám jenom na svoji omluvu, ale i na svoji omluvu, no. Ne, mě napadla, v těch chvíli jsem se podíval na křehkou Klaudii. Ano. Je to tak, já bych se do ničeho velkého nepouštěla. Klaudie, než bude učitelka, tak bude muset samozřejmě se obhodit. Přibrat. Jako. A nebo taky ne. A nebo už bude nová doba, už to nebude potřeba, protože všichni tě budou milovat. Nikdo tě nebude nenávidět. Nikdo tě nebude posílat žádný prasárny. Nikdo tě nebude pomlouvat. Nikdo ti nebude závidět. Ty jsi napsal, já to tady Jirko mám, psal, že našel jsem zatím jediného člověka, který žije to, co učí, a žáci to vycítí. To jsem myslel. Eva termín učitel a žáci s úsměvem odmítá, proto se počet seminářů a kurzů každý rok rozrůstá a tak dále. Vše se šíří ústním podáním spokojených až nadšených účastníků. No je to tak, já to tak cítím a cítí to tak asi ty absolventi, ať už s ní jdou spoustu různých seminářů, nebo třeba jenom jeden. Myslím, že ten otisk, který tam jako zanechá, je hluboký. No. Jestli vlastně ten náš uvozovky spor byl o tom, že ti skutečně dobří odmítají publicitu. Jo, ano. A vlastně my teď tady sedíme, tak říkajíc ve jménu zpublikování někoho, kdo vlastně tak normálně publikován být nechce. Ona ti řekne, že vlastně to bylo tak, že když jsem napsal jí tu SMSku, tak vlastně chtěla odmítnout, protože právě z těchto důvodů různých nechce, nepotřebuje a tak dále. A pak najednou slyšela velmi silný hlas, na který samozřejmě ona, který respektuje, na který dá, který řekl, udělej to, jdi do toho. Čili dneska je tady něco se stane, co je zřejmě důležitý. Jo. Z hlediska toho, jak Eva vlastně přistupuje k těmhle médiím. Že jo. A rozumím tomu správně, teda, že Eva se sama sebe vlastně žádným způsobem jako nepropaguje, třeba nemá stránky. To je... Někdo z jejich tam příznivky nebo studentek zveřejňuje nějaký kurz, ale Eva sama vůbec nikdy žádný stránky ani nic takového nevěděla, neměla. Opravdu to běží samospádem. Takže všechno na ústní vlastně doporučení lidí, kteří už úplně nejlepší, jo. A to je nejsilnější, co může být. Nadšený žáci. A kolik let teda takhle pracuje? Prosím tě, já jsem jí potkal zhruba 2000. Ne. Jo. Dva, možná jedna. Jedna nebo dva. Čili nějakých 10-11 let a předtím už to chviličku, asi 2 roky běželo. Takže ona může teďka pracovat tak 13-14 let tímhle způsobem. Však Igor se jí určitě zeptá, jak se dostala vlastně od té novinařiny. Příběh. No. Příběh. Já mám radost, že jsme tady do prčic. Je to fakt. A tak my víme, jak to ale máme spolu. Ale i my jsme se změnili, protože určitě. Dřív bychom... zůstali, nebo možná, jo. Bychom částečně, co si budeme povídat. Zůstali bychom. Řeknu to ještě jinak. Jo. Mnohokrát v našich životech zůstalo u plácnutí do vody. Aha. I v mém bez pochyby a dovolím si předpokládat, že je to i ve tvém. A proti tomu nic nenamítám. Ano. Já jsem ještě pak napít. Víko, nechceš něco pomoct ještě přinést, nebo... Jo. Děkujeme za kafe. Ježiš, to je krásný. Tak, takhle si já vám dám jednu žičku tady akorát, tady tahle. Tady to je takový, jakoby úplně, tohle je jako... Ten se líbí mně teda. Ten makovej možná, že makovej, já nevím. Myslím, že můžu. Jo, chceš tenhle bílej, jo? Případně se rozdělím ještě s někým. Tak, dobře. No Jirko, jak je to dlouho, co jsme se teda neviděli? No, Evčo, viděli jsme se bleskově teda v
dva roky. Jo, jak jsi mě půjčoval. Jak jsem ti půjčoval od nás, od centra. No, ale jinak jako aktivně, tak jako jsme se tak jako... Jirko, mohl bys kousek takhle? Mohl. Děkuju. Jsme se viděli ještě, vlastně... ještě rozhodněji třeba. Půjčím ke mně blíž. Kdy to byly roky 2000, když jsem já u tebe jezdil? 2001 no, nebo 2? To tenkrát, jak jsme dělali tu tvoji budoucnost, no. Jsme tam... To bylo osudné. To už osud běžel. To už to, tak nevím, co to bylo. Víš, co to bylo? To, no. To bylo, že jsem potkal Ježíše potom v tom metru. Ne, pak jsme, já vím, že jsme potom jsme to dělali, pak jsme plánovali, jako ty jo, něco dělal, velký, co máš no. Dělat a takovýhle ty věci. Ale to zůstalo, protože to ego to brzdilo furt. To jako, brzdilo. No. Tak to máš před sebou. No teď se to teď, no, teď po 9 letech se to teď jako láme konečně. No. Doufejme. No, protože to ego teďka každýho láme. No to už nejde s egem přežít vůbec, no. To tě rozšvihá na padrať. To je teďka ego je mistr, největší mistr, jaké existuje. Ale nejhorší v tom, na tom egu je, že člověk si myslí, že to ego nemá. No, to je, až potom to pozná po té vydatečí. Potom to jako přijde, no. No to je na tom to nejhorší, no. Co, stoličku není? Stoličku se není sličku. Problém, dáme. Jo, to stačí, ono to stačí takhle. Výborně, stačí, chytrá. Mám tam nechat tu houpačku. No, úplně bomba, úplně jo. Bomba. Stane to. To je hluboké. On je totiž báječný, to je z Mexika, z mise. Filmový štáby, hele, šetřej, teďka posílej už jenom režiséra s asistentkou. Tak asistentky stejně dělají svoji práci, Igor, až v noci ne potom. To je naivní představa lidí, co nejsou od filmu a idealizují si. Hele, my, co to bývalo naposledy v 60. letech, kdy ještě někdo zbalil někoho na to, že je režisér. Bratře, my, co jsme chodili 5 let s herečkama, no. Víme dobře, jak to chodí. Hele, teď je to úplně jinak. Teď musíš balit na to, že máš konspirativní server. Fak jo. Ale ty to znáš, to je osud. Hmm. To máš za toho režiséra, za to balení. Tak když už jsme u toho, tak já teda vám něco povím. Já jsem se tak složitě dostal k natáčení přes šachtu, přes vyučení důlním elektromechanikem, přes fárání. Že vlastně mě vždycky přišla jako hana něco tak mrzkého, jako balení sexuálního objektu, spojovat vlastně s výmluvou na režizerství, protože po tom režizerství já jsem tak toužil. Takže já jsem sice používal leciaké finty, dokonce pak jsem se naučil takzvaná finta na férovku. Ta je velmi silná, vyžaduje tedy určitou sílu ducha. Zejména mi nic jiného nezbývalo v době 8letého abstinenství od 92 do 2000, což jsem ukončil Amazonii první v domnění, že už jsem tak silný, že jsem silnější než alkohol. Ovšem nic není silnějšího než alkohol, pouze abstinence. Ale to jenom si mě tak jako zjitřil tou poznámkou, že filmové asistentky pracují po nocích. Chci říct, že jsi jako hornický učeň měl stejné úspěchy u žen jako režisér. Budeš se divit, ale ano. No já ti to vím, protože já tě znám. Já jsem jako hornický učeň balil ženy na to, že budu režisér. Jo. Teď to což byla argumentace natolik bizarní, že většinou zapůsobila. Vzhledem k tomu, že jsem tě poznal v nějakým tom 90. Kolikátý to byl rok, člověče? 90 možná. 90, no, to bylo těsně po revoluci. No, tak ti to věřím, protože jsi fakt docela stejný od té doby. Teda chci věřit, že jsi trošku lepší už, jako ještě, jo, ale... Heličko, my přestaneme tady s Jirkou komunikovat. Já vám... Ne. Já vám chci říct, že my takhle jako sice švitoříme, ale my moc dobře víme, že jsme tady kvůli vám. Já vám chci moc poděkovat, že jste mě, nás přijala. Vy se teď tváříte nenuceně, radostně, komunikativně, společensky. Ale Jirka mi prozradil, že pro vás to tak úplně samozřejmý není, takzvaně zviditelňovat se. Pověz, proč? No proč, to je otázka. Já totiž od samého začátku, co tyhle věci přišly, protože já z původní profesí jsem novinářka taky, tak jsem měla zcela jiné představy v době, kterou teďka prožívám. Já jsem měla představy, že budu psát beletry, že se budu věnovat hafanům. Hafanům. Že budu někde meditovat pod Borovicí a sadařit si někde na chalupě.
No a pak přišlo... V tomto věku svého života, že touto dobou svého životního věku už budete mít takzvaně uděláno. Až budu v důchodu, tak si budu bohatě takhle krásně ano. žít, jo. Protože můj táta byl hajný, takže já jsem zvenková. Aha. A byla se zvyklá na přírodu, jo, a potom nějak takhle. Takže to všechno vedlo k tomu, že jednou si prostě na té chalupě budu a budu si tam psát, až beletry, jak tomu mám sklony. No a v podstatě dopadlo to všechno úplně jinak. Dopadlo to tím, že jsem, když to dám, mluvím o těch úplných začátcích, prostě když mi bylo 44, tak v podstatě to byla záležitost, když 4 roky potom, co mi zemřel manžel, takže jsem ovdověla, tak potom přišla taková záležitost, že jednou jsem byla na nějaké reportáži v Jihlavě, potřebovala jsem k tomu určité lidi sehnat, lidi nešli, běhali tam nějací lidé s drátama do Elka, tehdy jsem ještě netušila, co jsou patogenní zóny, ale oni měřili patogenní zóny. No a když v podstatě běželi několikrát už potom kolem mne, takže jsem se jí zeptala, co to dělají, oni mi říkají, že mě hledají patogenní zóny, já jsem říkala, prosím vás, a co to je? A oni mi říkali, to by bylo složitý. No a když běželi po třetí okolo mne, tak jsem se znovu na ně koukala, oni říkali, tak si to vemte do ruky. A mi to dali do ruky, já jsem zjistila, že to neuvěřitelně funguje. A to najednou byl pohled do jiného světa pro mě. Takže potom vždycky věci, když jsou připraveny, tak se začnou dít, to známe všichni. A mám tomu rozumět tak, že vy opravdu jste v té době takzvaně byla netknutá, jak se říká, netknutá. Ani ne nábožensky chovaná, člověk skutečně, jakoby, který věří v dobro, ale v nic jako víc. Jo, a v podstatě potom jsem najednou našla ve večerní Praze, tehdy byl nějaký inzerát, nějaký naproutkařský kurz na Slapech, víkendový, tak jsem se tam přihlásila, no a tam se mi otevřel úplně nový pohled na svět. Takže já jsem si říkala, no to je úžasný, a teď jak se měří voda, všecko, jak se průtočnost a tak dále, co se na těch kurzech proutkařských vlastně všecko bere. A bylo tam také, že se věnuje, jak detekovat lidské tělo a že se v podstatě dá určit, jak je nemoc v těle a tak dále. Jsem říkala, no to mě nikdy zajímat nebude, to mě vůbec netrval týden a už mě to zajímá. Protože přišli kolegové v práci a říkali, hele, mě bolí tady to a já nechtě, mě ta ruka takhle vyjela a říkala, no prosím, ty tady něco máš a tak dále. A to jsem ještě neměla o anatomii ani, dá se říct, ponětí nějaké takové jako běžný člověk. No v podstatě a potom to začalo, pak se to rozjelo. A vždycky říkám, když je v podstatě správný čas, když duše člověka ví, kdy je ten pro člověka správný čas, tak ať ten člověk dělá, dá se říct, co dělá, tak se nastartuje. No, to bylo moje období. Tohle je tak strašně důležitý, můžeme to říct ještě jedno. Mě úplně teď přijela mi husina, že když nastane ten... Prostě každý člověk má svůj čas. Ano. Čas duše tomu říká. Ano. A jestliže budeme některému člověku vnucovat některé věci a on na to není ještě ano. ten správný čas, ano. tak to vyslechne, buď otráveně nebo neotráveně, ale nezanechá to v něm žádný stop. A dokonce ale... my ještě budeme mít hořkost a budeme mít pocit nepochopení ano, a zrady, jak to, že ano. to nejlepší, ano. na co jsme přišli, je opovrženo, ano. ponecháno, vráceno. Ano. Přesně. Musí zkrátka být ten správný čas duše, kdy ten člověk je schopen se duchovně otevřít. No a pak to jde. No a to byl právě ten můj čas. No a potom už vlastně ty věci běžely. Pak jsem nějak začala študovat takovou tu léčitelskou školu, která tady v těch 90. letech byla. A dovolím se zeptat, a to jste najednou jakoby cítila, vlastně vy jste neměla prostě pochybnosti. Tam vám to tak říkajíc seplo něco. Helejte, to byla situace, kdy prostě najednou mě ty věci začaly přicházet. Třeba tam hlavně to bylo u těch kolegů v práci. Zpočátku to šlo po zdravotní, fyzické zdravotní stránce těch lidí. Já jsem viděla, že tam něco není v pořádku. Ale říkala jsem, ale máš, cítím, že to je třeba v oblasti jater nebo něco takového, ale zajdi si k závodní lékařce. Takže jsem mi všechny posílala k závodní lékařce a oni chodili a potvrzovali mě, že to, co jsem jim řekla, že bylo správně. A to ve mně vyvolalo samozřejmě zpočátku daleko ještě větší moje vlastně dohady, odkudže mi to přichází. Že pro mě byl ten hlavní, pro mě byl problém se srovnat s tím, tyto informace, odkud mi přicházejí.
pak, když jsem teda tady tohle přijala, pochopila určité napojení na zdroj, určitou určitou takovýto spojení a vlastně potom jsem uznala, že vlastně co to je, v to, co věříme, že to není Pán Bůh na nebesích, že to není ten, ale pochopila jsem, že to je ta energie určitá, která v sobě má absolutně vše a vše vysílá a že vlastně i my to máme díky tomu v sobě každý. Takže potom už to bylo snažší. A pokud se to rozjelo naplno. To byl raketový, to opravdu to byl, já sama jsem tenkrát žasla nad tím, jak to bylo. Bylo to všechno rychle, no a takže potom, když jsem za mnou ti lidé přicházeli, tak se najednou zjišťovali, že jsou chronická onemocnění, že jsou jiné problémy, že ty lidé, kteří mají, anebo že mají časté úrazy. Proč to všechno je? A teďka mi to začalo všechno přicházet takzvaně tou vnitřní cestou. A bylo to velké školení, kdybych to nazvala. Protože to bylo opravdu, dělej tady tohle, zkus si tady tahle cvičení, dělej tady tohle do určité doby. A v podstatě takhle mě to vedlo vnitřní cestou od samého začátku. No a tak to bylo vlastně, když to vemu jenom velmi shrnutě a velmi rychle, tak to byl začátek vlastně těch seminářů, které potom před 16 lety už vlastně, protože běží 16. Mm-hmm. rok, ty semináře, kdy vlastně začaly. Evičko, jo? Neberte to rychle. Když toho je strašně moc, pak ještě celý 16. Tak já budu klást takový, někdy, já někdy mám i taky trošku legrační otázky. Kdy jste, prosím, my teda jsme si možná na začátku potykali a mě teď zase jsem si, tak teda vlastně, můžeme si tykat. Tak jo, určitě. Tak já jsem teď zase upadl do režijního vykání, ale děkuju teda. Evo, prosím tě, ty jsi teda potom, mě zajímá jedna věc, byla tam ještě fáze pochybností? Najednou, když jsi si říkala, že to všechno není možný. Není to bylo v té první. Není to klám, sebeklám? Ne, tohle nebylo. To bylo akorát v samém začátku, než jsem pochopila, o co jde. Odkud vlastně to všechno přichází. Jo? Než jsem pochopila, že opravdu ten zdroj existuje, že jsme opravdu na něj všichni napojeni a že každý tady má nějaký svůj úkol. No a shodou okolností tohle je můj úkol. Byla tam nějaká bolest na té cestě? Byl tam smutek. Smutek. Musela si něco jakoby opustit, cítila si, že za toto poznání, čím si platíš, ztrátou, odevzdáním čeho si, co dřív byla součástí jeho života, čemu si věřila. Ne, nebylo by to, že by to byla ztráta. Bylo to v podstatě to, že když se člověk dá tímhle směrem, tak začíná vnímat trochu jiným způsobem. A zpočátku ty přátelé, kterými jsem se doposud stýkala, jo, tak najednou jsem zjistila, že třeba ty řeči jsou, mě už nějak nezajímají. Že prostě takové najednou, to běžné povídání. Taky by se dalo říct flachání, plácání. Že už tam v podstatě nic mi jako člověku nedává. A takže člověk se pak nějak tak vyhraňuje, hledá si nové přátele s tímhle zaměřením. Takže si mění ten okruh svých přátel. Takže myslím, že to je tam se ta bolest jakoby na chvíli objevila. To nebyla smutek, bolest. Promiň, smutek. To nebyla, to ani u tohohle smutek nebyl. Smutek byl potom, ten se vyskyt až později, jako takový nějaký průvodce. A nedovedu říct, ale přesně kdy to bylo, to už si nevzpomínám, že ta fáze už potom pominula. Ale řekla bych, že smutek je taková emoce, která provází na duchovní cestě velké množství lidí. Těžko říct proč. Já taky zamávám, taky no. Ale je to tak, no. Smutek provází duchovní cestu. Je to tak. Jel jsi tam v nějaké fázi, prosím tě, takzvané rozpomínání, že jsi si uvědomila, že to je nějaká cesta třeba přes více životů? A nebo tohle nebylo součástí tvého poznání? Ani, to nebylo ani takhle, protože já jsem, když jsem nějaké věci potřebovala, tak do těch minulých životů to vedlo hned. A v podstatě, jak začaly potom ty semináře, tak ani pro ty lidi to nebyl potom problém. Ještě znova poprosím, berme to, že se dívají i třeba lidi, kteří jsou takzvaně třeba na začátku. Ano. My dokonce na Gošárně se nejvíc orientujeme právě na tu masu těch krásně se probouzejících lidí. A chceme jim vlastně dodat odvahu, že takový ty je, že tam ta jemná duchovní tykadelka, která vystrkávají, nejsou znakem do bohnic, ale že jsou znakem probouzejícího se nějakého nového lidství. A pro tyhle ty lidi zkusme krátce přetlumočit, co znamená ty minulé životy se tam objevovaly hned.
Já bych řekla takhle, pro tyhle lidi, většinou lidi, když se dostávají, když se duchovně probouzejí, většinou je to nějaká, když prožívá člověk nějakou bolest a neví si s ní rady. Ať je to ztráta někoho, ať je to třeba rozpad vztahu nebo tak podobně. Protože ten člověk, jak je v tom vnitřním jakoby té bolesti a v tom rozpoložení, tak hledá odpověď a nenachází. Takže ji potom hledá jinde a nemůže ji najít. A toto je způsob, kdy se vlastně vnitřně stišuje a potom ta duše má k němu cestu. Protože jedině v tom těch chvílích toho vnitřního stišení i ty vnitřní bolesti vlastně potom tam k tomu člověku intuitivně může něco přicházet. A to je tady tohle. A objevila se tam teda přitom jakoby souvislost s nějakýma svýma minulýma životama, jak většinou lidi říkají, zjistil jsem, že po mnoho životů jsem byl jak duchovním, tak zároveň padajícím a opakujícím své chyby. A já to nechci banalizovat. Já totiž tady na tohle možná budu netypicky. Já to cítím. Mě vůbec cítím. Nezajímají ty minulý životy, já bych řekla. Protože vím, že každý jsme si tady prošel vším, úplně vším. V tom pozitivním. Všichni jsme byli králové, všichni jsme měli mocenské inkarnace. Všichni jsme prostě tady i to, což se lidem nejméně líbí. Že jsme byli vrazi, zabíjeli jsme týra. Zkrátka tímhle vším jsme se tady museli projít. Protože to bylo to poznání, pro které jsme sem přišli. Samozřejmě, že prožíváme i to dobré. Ale já vždycky lidem říkám, když se tady k tomhle dotknou, že tam byli prostě, že ubližovali. Já říkám, buď rád, že jsi to už zažil, že to nemusíš tu zkušenost získávat teďka, protože to by bylo rozhodně nepříjemnější. Jo? Takže prostě všichni... Buď rád, že už jsi vraždil. Buď rád, že už to můžeš dát pořád. Ostatní to mají teprve před sebou. Protože právě ty lidi, když se na těch seminářích dostávají tady do těch inkarnací... Tak mají prostě... pocit viny, zpětné viny. Ne, ty oni už tam potom, to je zpočátku. My se na tom totiž, to je seminář Cesta lásky jednička, kde si 3 dny povídáme o koloběhu duše. Co se děje, když než se ten člověk narodí, začíná se tím, když člověk zemře, co se děje, jak ta duše potom jde, co se všecko děje, jak se tam plánuje ten nový život, to potom myslím v té lidské inkarnaci. A v podstatě, jak si tam ten člověk volí, co karmicky ještě potřebuje, si dá do pořádku. Jo? A v podstatě to jsou věci, kdy ublížil, samozřejmě, když teda to řeknu, abych to řekla, přiblížila víc lidsky. Takže ta karma, teďka vnímím jenom tu negativní karmu, poč karma i ve firmě pozitivní samozřejmě, ale v té negativní je to, kdy jsme my ubližovali druhým, kdy jsme se prostě nechovali s láskou. Ponechme tam ještě celou tu škálu od zabití až potom, kdy jsme byli lhostejní třeba jenom. Jo? A tohle všecko, když oni si v podstatě v té meditaci rozkryjí, přijde jim to. A není to nic složitého. Jakmile se člověk dokáže napojit na svoji duši a řekne, dušičko, mám tento problém, zaveď mě k jeho příčině, tak ta duše toho člověka opravdu hodí, je to jedno, jestli je to 100 let nazpátek, nebo do Atlantidy, nebo starého Egypta, je to jedno. Prostě ta duše všecko zná, všecko ví o nás samozřejmě, protože je to naše duše, která je vlastně nás provází z té jednoty celou tu dobu, že jo, to jsme my vlastně, ta duše také. No a samozřejmě ti lidé se tam potom na to podívají a teďka vlastně žádají za odpuštění tam. Dušičko, přiveď mi ty bytosti, kterým jsem tehdy ublížil. A ona ta duše je přivede a oni řeknou, prosím vás, odpuste mi, odpuste svým srdcem, odpuste mi. Byl jsem nevědomý, nebo tehdy jsem tuhle zkušenost potřeboval získat, odpuste mi. No a čekají na to odpuštění. A potom ten člověk ale odpouští ještě sám sobě. Jo? Takže v podstatě všechny tyto záležitosti, ať mluvíme o minulých životech nebo o tomhle, ono totiž to trošku splývá. Protože to, co máme neudělané nebo nevyčištěné z minulých životů, se vždycky nějakým způsobem promítne v tomhle životě. Ve vztazích. Problémech. Spousta lidí má finanční problémy. Neuvěřitelný spousta lidí má finanční. Když se podívá člověk, když řešíme třeba na těch seminářích záležitost hojnosti a třeba jenom finanční, ty části z té boží hojnosti, která je samozřejmě obrovská a která obsahuje všechno, zdraví, štěstí, lásku, prostě všecko, ale i ty finance, protože jsou potřeba k tomu materiálnímu životu, tak v podstatě, když tady to řešíme, tak samozřejmě tam se to dotýká. Jo? A
tam v podstatě jsou všechno karmické věci, se dá říct. Jak ten člověk se v minulosti choval, jak zacházel s penězmi. Třeba dejme tomu, že ten člověk v současné době pracuje, takový příklad, a v práci se cítí neohodnocen. Cítí se, že dostává málo. Když se na to podíváme potom, takže jeho duše dovolí, já se vždycky každého ptám, jestli duše toho člověka dovolí, jestli se na to mohu ptát, když duše dovolí, tak zjišťuju, že tam je karmický způsob života. Ten karmický způsob života, to znamená, že ten člověk se určitým způsobem v těch spoustě těch minulých životů nějakým způsobem choval. A když měl třeba tu možnost, že byl, jako řeknu to, zaměstnavatelem, ať třeba 5 lidí, nebo jednoho člověka, nebo vícero lidí, tak ty lidi odbíral, nedával jim to, co jim dát měl, za tu práci, tu odměnu. Tak se mu to karmicky vracíte, že on nedostává to, co by vracel, co dostat měl. A Evičko, ty tyhle ty věci jakoby vidíš v životech těch lidí, nebo je, jim pomáháš, to je, aby to oni spatřili? Já to se můžeš tam tu technologii, techniku malinko popsat? To není tak složité. V podstatě to je všecko, já se napojím na duši toho člověka. A ta duše mi to všecko vlastně poví, řekne. Já se ptám, jestli třeba, dejme tomu, člověk, který má, přijde a má problémy, když řeknu, to je taková obecná záležitost, problém s financemi, jo? Jestli teda jsou tam, co tam je, jak co ten člověk má za problém, jestli je tam třeba prokletí peněz, jestli je tam prostě zařeknutí se, že peníze jsou špinavé a takovéto věci, všecko, jo? A ptám se té duši, jestli tam ten člověk toto má. Protože to míváme většina smrti, že jsme proklínali peníze, zříkávali se a tak podobně. Jo? No a když ta duše potvrdí, že ano, je to tam, tak řeknu, tak to dej do pořádku. Řeknu mu, jak si to má dát do pořádku. Jo? A potom se podívám, jestli jsou tam takzvané karmické způsoby života v penězům. Kolik jich má? Ta duše to poví. 1, 2, 3, 4, 5, i 6 jich mívají lidi. A to je, to znamená, že to je, jak ten člověk se v těch minulých životech speciálně v této oblasti choval. Jo? A pak zase existuje určitý způsob, jak on si to může dát do pořádku. Dorazila se na člověka, který nechce? Který se chce držet? Který to jakoby verbálně třeba říká, že by to chtěl změnit, ale když dojde na lámání chleba, tak to vlastně nechce pustit? Řeknu mu, tak musíš víc trpět. Víc trpět? Protože to je většinou tak. Lidé, které třeba jim řeknu, jsou způsoby, kdy v podstatě přicházejí s něčím. A říkat, ale mají to třeba, jsou to lidé, kteří přicházejí a týkají se to zdravotních, fyzických problémů. Já mu říkám, ale tohle je problém, protože vždycky, když má člověk nějaký problém, ať na fyzickém těle, anebo ve vztazích, anebo tak, je to v podstatě jedno. Tak se vždycky dívám, jestli ten problém má fyzický charakter, energetický a duchovní. Jo? No, když mi dejme tomu, že v podstatě člověka bolí koleno, nebo tak, jo, tak ten problém může být čistě fyzický. Má tam nedostatek kolagenu, nebo tam v podstatě má, co se dá tímhle způsobem. Ale většinou, mimo toho fyzického problému, je tam problém energetický. To znamená, buď může mít zablokovanou čakru koleního kloubu, a potom se to nechá odblokovat ta čakra, a nebo je tam problém, nebo je tam záležitost, ta příčina je duchovní. A teďka je potřeba se podívat, jaká je ta příčina. Nohy vlastně jsou takové z duchovního hlediska takovým symbolem, řekla bych, kráčíme. Nohy s nohama kráčíme po pevné zemi a duchovně kráčíme po své cestě. Čili tam, kde ty klouby, nám se neohýbají ty nohy tak, jak by měly, tak jsou nějaké bloky na naší duchovní cestě. Tam potom musíme hledat, co to je. Když jsou to ruce, tak to je nástroj tvořivosti z duchovního hlediska zase. Jo? Takže tam zase je problém, kde člověk netvoří, nerozvíjí tu svoji tvořivost tak, jak by měl. Ale je to, prosím tě, hodně. Ptej se, jak ty sám cítíš. Máš děti? Mám 2 děti. Mám 2 dcery a vnoučata. Proč tě přitom teďko zaškrábalo na krku? No, protože mě tady teďka to bylo čistě fyzický. Je problém s dcerou nějakou, jestli se můžu zeptat? Nemám. To jsme všechno vyřešili už. Myslím si, že jo. Ty, že ty vztahy jsou v pohodě, že to všechno nějaké, že to je dobrý.
Dovolím si otázku. Doufám, že ji nemyslím špatně, ale sám se... Prosím tě, ptej se na cokoliv. Prosím tě, peníze. Peníze a duchovno. Jakým způsobem si, jestli se můžu teda zeptat, si říkáš o honorování svojí práce. A co by si řekla lidem, který tvrdějí, my se s tím setkáváme i na našich stránkách, na Facebooku, na Gošárně, věříme vám, protože si za to neberete peníze. Nebo si snad berete peníze? To by ale bylo špatné. Je to normální tady tohle. Víš, to je zkreslený pohled. Jestliže ten člověk se něčím jakoby živí a tady tohle a živí ho jako práce, která je mimo toto, tak to záleží na něm samozřejmě. Jestliže tento člověk se věnuje plně této práci, tak samozřejmě za to potřebuje nějaké peníze brát přirozeně. A teďka samozřejmě záleží na něm, jakou sumu si říká. Jestliže si říká horentní sumu, je to jeho věc, je to volba. Jo, já třeba, když to tak vezmu, tak od samého začátku, co jakoby v podstatě jsou ty semináře, tak vlastně lidé mají jako kurzovné 350 Kč na den, což si myslím, že není žádná velká suma. Teda, jo? Protože chci, aby ti lidé mohli pokračovat, mohli na sobě pracovat dál. Tak proto není možné volit žádnou velkou takovouhle částku. Takže máš pocit, že i to říkání si peněz je vlastně mezi člověkem a Bohem. Neboli na svědomí každého jednoho z nás. Ale nebát se si říct si o ohodnocení. Já si myslím, že když ten člověk zvolí takovou rozumnou cenu, tak není důvod se bát. Protože jestliže cítí, tam víš, tam je zase důležité, že ten buď musí tam nastat důvěra mezi tím člověkem, který tím takzvaně tím klientem, anebo ten, který člověk přijde, musí tam si mít pocit, že mu nějak je to, co on se přišel se ptát, nebo pro tu pomoci přišel, že ten druhý, který mu ji měl dát, tak udělal všechno pro to, co mohl. A ty vzájemně ty lidé, jak jsou v tom kontaktu, mohou vzájemně vycítit. Rozumím. A to je to podstatné. No, pak jsou ještě takové věci, jako je teďka. Jenom já jsem, my jsme tady hovořili na tom sirku, ale nevím, jestli je ta doba teďka na to. Je na to ta doba. Určitě, Igor tam bere. Teďka jsou všecko, v podstatě záležitosti. Teďka po tom zimním slunovratu roku 12. se opravdu začalo měnit to vědomí lidstva. To jsem hrozně rád, že, nebo ne hrozně, jsem velice rád. Strašně. Jsem tak velice až skoro strašně rád, ano. Že o tomhle začínáš, no. Protože já jsem se tě, Evo, chtěl zeptat, jestli jsi optimistka, co se týká jakoby současného stavu, současných změn a nebo jestli to vnímáš, jako, jak se píše o Budhovi, že když prohlédl pod stromem Bo, tak a když vlastně viděl vnitřním zrakem tu nebetyčnou propast mezi obvyklým stavem lidského vědomí, neboli tmou a tou pravdou na výšinách, tak vlastně to chtěl vzdát, to učení. Můžu k tomu, Igor? Určitě. Můžu? No. Já jenom chci říct tady, když se na to ptáš, jestli je Eva optimistka, jo? Ano. Já proto považuji Evu za jako velkýho člověka, velkou učitelku, protože ona navzdory tomu, že předestřela všem, že ta doba, která přichází, já jsem ji poznal před těma někdy 10-12 lety, že nebude vůbec jednoduchá, jo. Tak já jsem najednou z toho jejího učení pojal pocit velkého bezpečí. A že přesto, že se můžou dít, a asi nevěděla, ani netušila, ani Eva, jak to přesně konkrétně bude probíhat, tak já jsem najednou zjistil, že vlastně ten život je tak trošku hra a že to je vlastně hra s nějakýma pravidlama, s nějakou přesným cílem, přesným startem, přesným koncem a že to vlastně chci hrát, jo? Že mě to baví a že jsem součástí něčeho většího. Já jsem se tak trošku přestal bát tenkrát, protože jsem viděl, že to není špatně. I díky Evě. I hodně díky Evě. No totiž ta doba, to ti Jirko děkuju, ta doba, která ona už plynula dřív. Nás v roce 1998, to vlastně začínaly ty semináře, tak při jednom tom semináři, myslím, že to bylo ta cesta lásky jednička, prostě najednou se ozvala duše této planety, Matka Země.
Lidi meditovali a najednou ona se ozvala, promluvila a požádala o pomoc. Požádala o pomoc takzvaně o mise na její pro pomoc matku na pomoc matce zemi. A tenkrát nás požádala o to, abychom jeli do Řecka a pomohli tam ten energii Atlantidy dát do pořádku. Jsem říkala, maminko, ze mě není to trochu velký úkol, jako dát energii Atlantidy do pořádku. Ona říkala, ne, není, neboj se, přijdu za tebe brzy anděle, za tebou brzy anděle Atlantidy a teď ti všecko povědí. Opravdu byla to velká legrace, když se na to dívám z dnešního pohledu. Neuplynul týden, já jsem byla doma ve vaně, jsem se koupala a okolo vany bylo 12 atlantských andělů. A oni prostě se tenkrát představili, řekli prostě, jak se jmenují a řekli v podstatě, o co jde. A já vím, že když to takhle povídám, pro mnoho to může stát se velice zvláštní. Proč zvláštní? Já mám taky doma vanu. No to je výborný, tak to je fakt, takže to potom už zvláštní vůbec není. Tak je to jasný. Já vím, že totiž, tady ještě prosím tě k tomu, než budu pokračovat dál. Já chápu všechny lidi, kteří, když toto budou poslouchat, vůbec si můžou říct, ta paní je bláznivá, ta paní je prostě někde úplně vedle, a tak mají na to naprosté právo. Já jsem do té doby byla člověk ateista, materialista a rozumím jim. Oni to klidně můžou říct a já naprosto jim to nebudu vyvracet. Respektovat budu jejich názor, oni mají na to naprostý právo. A ještě máš právo říct si, já jsem se tady s tímhle vyprávěním nikam necpala. Vy jste sem přišli a když už se teda ptáte, tak já vám teda povím. No ty ještě totiž nevíš, jak to bylo s tím vyprávěním. Já ještě než budu pokračovat, tak ještě řeknu jednu věc. Jak jsem měla původní vizi, že budu, jak jsem říkala na začátku, ten svůj důchod takzvaně, jo? Že ho se budu věnovat hafanům, že si budu sadařit, že si budu meditovat někde pod Borovicí a tak podobně. A potom, když mi tyhle věci ale začaly přicházet, přišla jedna kamarádka a říkala, hele, udělej nějakou besedu pro lidi na toto téma, o těchto věcech. A první moje reakce byla ne, v žádném případě, já chci mít klid. Já jsem si v těch novinách užila dost úspěchů a všecko takový to ty jakoby zájem společnosti a prostě mám pocit, že to už mám za sebou jakoby, jo. Já neměla jsem zájem o popularitu, absolutně nic v tom. A tak jsem jí chtěla říct ne, ale v ten moment, jak jsem už to měla na jazyku, tak někde hluboko uvnitř řeklo, nesmíš odmítnout. Takový vnitřní hluboký to nesmíš odmítnout. Jsem nadechla, sklapla a takže jsem začala, a na základě toho se začaly odvíjet celá ta série pak seminářů dál, jo. No a teďka, když Jirka zavolal a že prostě, že byste přijeli, tak jsem měla přesně to, že jsem řekla ne, hele Jirko, já nemám čas. A zase ze spodu se něco ozvalo na toto téma stejně. Takže to je tady ten rozhovor potom tím pádem, jo. No, ale když v tuhle chvíli teďka děkujeme a asi se nejen tobě. Takže když se teďka vrátím k tomuhle, k tomu roku, po tom roce 12, po tom zimním slunovratu, tak skutečně tam se udály neuvěřitelné změny, energetické změny. A spousta lidí čekala to, ale myslím, že o tomhle už nemá ani cenu moc povídat. Ale možná, že ano, protože ještě pořád se někteří pousmívají, vidíte, uvozovky, nic se nestalo, konec uvozovek. Ono se nestalo nic na fyzické rovině. Ale stalo se v energetické rovině a v energetických obalech země se stalo neuvěřitelně moc. A v podstatě sem skutečně začaly proudit nové energie. Nové energie. A ještě když se potom posuneme dál k tomu jarní rovnodennosti, tak v podstatě v den přímo jarní rovnodennosti 2013. Tak přestali na zem proudit energie, které podporují lidské ego. Což je nesmírně důležité. Takzvané energie podporující třetí dimenzi v tom egoistickém slova smyslu. A to jak ego yangové, to rozpínavé, expanzivní, tak to ego jinové, tůlítostivost, pocity ukřivděnosti, plačtivosti, nespravedlnosti a tak dále. Jo, protože to jsou všechno projevy našeho ega. A začali jsem 22. březnem proudit nové energie, takzvaně dalo by se to nazvat paprsky vzkříšení a milosrdenství. Jsou to energie, které podporují tu pátou dimenzi,
čili tu lásku, která sem proudí. No a to je to, co všecko, jak se to začalo dít, a už to bylo od toho zimního slunovratu, tak začaly sem v podstatě proudit tyto energie. A co teďka v nás vyvolávají, když se na to podíváme? Vyvolávají v nás všecko to, co s tím nesouzní. I to, co s tím souzní, ale v podstatě i to, co s tím nesouzní. Takže lidem se vybavují veškeré problémy, o které si mysleli, že už mají dávno třeba vyřešené, vztahové záležitosti, které si mysleli, že už jsou vyřešené, najednou se objevují, vyskakují na povrch. Chronické nemoci, které si mysleli, že už nepřijdou, tak se znovu objevují. Prostě všechna ta negace, kterou si lidé mysleli, že třeba je už nějakým způsobem, že jsou zatím, tak nejenom ona vyvstává. No a to je to, co je potřeba nějakým způsobem uchopit, přijmout a očistit. Protože totiž veškeré věci, které se nám dějí, tak není možné zahodit za sebe. To nejde. To je něco, jako kdybychom prostě odešli z domova a měli tam třeba špinavé nádobí. Ono se nic nestane, když se vrátíme, bude tam na nás čekat znovu. Tak to je stejný s tímhle. Jestliže máme nějaký problém, něco nás trápí, prostě máme něco nevyřešeného v sobě, tak ono to čeká na naše přijetí. Protože jedině tak, že to srdcem přijmeme, ten problém, a řeknu, ano, máš na to právo, já jako člověk mám na to právo. To právo na štěstí, právo, ano. Zároveň i právo na splynutí, ano. Na znovu sjednocení. Ano. Ale i na tu bolest, i na to, jak jsem se choval. Třeba když jsem brečel, když jsem prostě zuřil, nebo tak, i tak na to má ten člověk právo. Protože, ale to jsou takový dva pohledy v nás, kdy tenkrát jsme něco takového prožívali, teďka k nám to přichází, abychom to přijali. A my to v té lásce dokážeme přijmout, jestliže to dokážeme v lásce přijmout. Ano, i toto ke mně patří a já toto přijímám. Evo, ty jsi tak nádherně pozitivní. Já vždycky mám takový pocit, že bez špetky pochybností, či bez špetky, no zůstaňme u pochybností, ať nehovoříme o negativitě či pesimismu. Lidská pravda není úplná. Měla jsi tam tu pochybnost, jestli to vůbec, tak jak jsem prvé začal, ten příměr s tím Budhou, jestli to vůbec jde lidem předat. Neměla jsi chvilky, kdy jsi řekla, já zkusím převést na druhou stranu sebe samu a ostatní, ať si doplavou a dokormidlujou sami? Vůbec ne, ale já totiž třeba takhle, jednak já se nepovažuji za žádného duchovního učitele. Já jsem to od začátku říkala lidem. Prostě, jestli chcete, přijmejte to. Buďte naprosto svobodné bytosti. Každému říkám od samého začátku. Nejste, já vás v žádném případě nemíním zkoušet, nemíním něco takového dělat. V podstatě, jestliže to cítíte, že to, co říkám, je i vaše pravda, že s tím můžete splynout, výborně přijmejte to. Dávejte to dál, protože to jsou věci, které se mají dávat dál. Jo? Lidé si třeba natáčejí, někdo říká, hele, ale mě na jinde se třeba nedovolí si natáčet celý ten smrt. Já říkám, natáčejte si to, proč ne? Jestliže někdo o to má zájem a jestliže budou cítit, že jim to může v něčem něco pomoct, v pořádku. Jo? Tady v tomhle, já v tomhle nevidím vůbec žádný problém. Počkej, teď jsem zapomněla, co se mě ptal. Jestli jsi měla ten pocit, že to vlastně je nezdělitelný někdy. Jo, takhle. Ne, já si myslím, že je to proces. Je to proces, kterým stejně člověk musí projít. Že by to bylo nezdělitelné, to se říct nedá. Protože totiž já už dneska vím a říkám, myslím, že to vnímají i druzí, že jsme v té fázi, v které zrovna jsme schopni chápat. Až se posuneme o trochu déle, budeme schopni chápat víc a propojit si daleko víc toho v sobě, protože se nám otevírají kódy uvnitř, v tom našem vědomí, a nastává tam celkové propojení, takže se nastává takzvané to otevírání vědomí. Takže za určitou dobu budeme schopni pojmout a porozumět jakoby v celistvosti větší, než jsme třeba teďka. Ale ty věci, já říkám každému, je to proces našeho chápání. Co by na to řekla paní novinářka Puklová ve věku 43 let?
No, řekla by, pousmála by se. Pousmála by se a ani mi nekomentovala. Řekla by, tohle do noviny nedostanou. No. Jak to bylo s těma 12 a dělama u té vany? No, takže potom oni mi tam všecko pověděli. O té Atlantidě. O té Atlantidě, no, my jsme skutečně do toho Řecka odjeli, to byla vůbec první mise pro Matku Zemi. Teďka pojedeme na 30. misi už. Na 30. misi? Do Kamerunu. Vy toho máte víc než Unprofor. Dvě za rok, dvě za rok. Do Kamerunu jste říkala. Do Kamerunu, teďka v listopadu letíme, no. No a tam se děli opravdu velice zajímavé věci. Tam byla, v podstatě, kde tam přichází, v podstatě to byly meditace, protože každý den se, to byla jedna meditace, která probíhá a byly to meditace právě věnované na, jak bych to tak řekla, uzdravení a zhojení té atlantské, protože totiž ono tam šlo o velice zvláštní věci na té první misi. Tam nám bylo ukázáno, že ta třetí fáze Atlantidy, než Atlantida se potopila, tak v podstatě se celá ta jakoby civilizace Atlantidy doslova šestou svojí čakrou, protože všechny ty civilizace, když to vezmeme jako člověk, tak ty civilizace je něco podobného, tak má energetické napojení, takže tou šestou čakrou byla odříznutá od zdroje. A tam nám to bylo ukázáno. A my jsme v podstatě tam propojovali s odpuštěními různými prostě tou meditací. Tady to jsou všechno probíhá, ne nadarmo se tohle jmenuje cesta lásky. Všechny ty záležitosti, všechno to běží láskou a světlem. Žádnou magii, žádným. Je to v podstatě zaměřeno tímto směrem. A tímhle ty meditace byly zaměřeny na to, abychom tu energii Atlantidy, to všecko, co tam bylo, abychom dokázali dát do pořádku, propojit šestou a sedmou čakru, napojit na zdroj a předat tu energii Matce Zemi. Tam bylo velice zajímavá záležitost, když jsme tam právě byli, to bylo pod Olympem, a my jsme skutečně tady tohle udělali, mimo jiné ty meditace, co přicházely, tak to byly jak od Matky Země, tak od Rady Moudrých naší galaxie. Ty nás vedou. Vlastně a to tedy jsou... opravdu existuje ta galaktická rada? Rada Moudrých naprosto existuje. Ta nás vede od samého začátku všemi misemi a vlastně i od ten náplň těch seminářů to přichází hodně. Jakoby, jo. Takže v podstatě my jsme tam díky v tomhle to dali do pořádku, a měli jsme tu atlantskou energii v sobě jeden celý den. To bylo neskutečné. Jako pocitově pro ty lidi to bylo opravdu neskutečné. A pak jsme ji, já už nevím, jak se ten chrám na Olympu jmenoval, byl to takovej ten byzantský chrám, no to je jedno, a tam jsme ji předávali Matce Zemi. A to prostě ty lidi, jak to z nich šlo, opravdu to je jako když se vypouští vana, tak ta energie z nich šla, potom si připadali všichni jak peříčko. Lehoncí jak peříčko, jo? No a pak ještě následovaly další meditace. A to byla ta první mise tady, jo? Můžu se zeptat, Evi, čím to myslí, že tu šestou čakru zrovna šestou měli ty Atlantěni odpadnout? Bylo to tím, že se orientovali plně na tu technologii potom? Že... Přesně tak. Bylo to tím? Přesně tak. Jestli já jsem to, co jsi říkala, cítil tak, že tam vlastně byly takzvané zůstatkové energie, které bylo zapotřebí jakoby zase zhromosvodit, zase propojit. Ano. Že vlastně oni dělali chaos, že dělali vír, že tam velká zbytky touhy, zbytky vědění, nevyřešený, ano. Že to bylo třeba... Všecko tam tady, co říkáte, obojí tam bylo. Uh-huh. No ale pak nastávaly další medie, na další mise, jsou dvě za rok, takže to bylo velké množství. A to jezdíš i s klientama, nebo...? To jsou lidi, kteří cítí, na ty mise může jít, kdo chce, ne. Na ty mise, to je prostě na semináři se řekne, potom lidi vytvořili web, já vůbec ten web, já nemám zájem ho dělat, to si vytvořili lidi sami, takže si ho vedou sami. To ten znáš web, ten web, jak je? Transformace. CZ. www.transformace.info, bez CZ. Jo? Tečka info. Takže to přišel někdo z toho a řekl, že je potřeba udělat web. Jsem říkal, jestli máš, tak ho udělej. Takže v podstatě a od té doby se různě v tom třídá a vedou, to nezávisle na mě vůbec. Já prostě... Tam nemám. Já jim tam akorát dodávám program seminářů. Rozumím. Vždycky na ten rok. Jo. Takže vlastně se jakoby zájemci se skupí i pomocí tohohle webu. Taky.
No, a vlastně se jede do... A tobě přichází, do které země se má jet? To se vždycky napojím na matku zemi, ona řekne, kam je potřeba, v jakém termínu a tak dále. Jo? No a pak přijdou ty meditace pro tu zemi. No, sjeli jsme už snad všechny kontinenty. Není snad kontinent, kde bychom za těch nebyli. Evo, když tohle, třeba já jsem říkal o těch misích, dost častá námitka, s kterou já se chvilkama stotožňuji, chvilkama ne, je ta, že tohle ta meditace, vlastně ta pomoc se dá dělat krásně i z té Prahy, která je přeci jenom určitým duchovním vlastně průsečíkem mnoha věcí, mnoha kontinentů. Proč si myslí, že je důležitý být přímo v tom místě? Je to i kvůli tomu procítění těch energií, protože ty to zřejmě schopná na dálku, si schopná procítit, ale možná si představuju, že spíš ty lidi, s kterýma jedeš, se tam cítějí jakoby v té energii mnohem víc doma, než samozřejmě tady v Praze, kdy si prostě kamerunskou energii nepředstavíš ani náhodou. Mentálně se dá všechno dělat, to je pravda. Mm-hmm. Ale mentální síla všech lidí není tak silná, o tom jde. Když by člověk byla, sešla se parta lidí, kteří mají tu, dá se říct, vytrénovanou tu mentální sílu, tak se dá dělat obrovský přesun energetický, dá se dělat. Jo? Ale tam jde o to, aby ti lidé, tam se většinou hlásí lidé, kteří jednak chtějí pomoct a jednak si tam sami procházejí něčím svým. Takže tam je to i obrovský duchovní posun každého toho člověka. A je to jak posun pro ně, tak pro tu matku zemi, kterou tam dělají. Tam je to obojí. Protože vždycky jste pro tu, kterou misi hlásí lidé, to nejsou stejní lidé. Mm-hmm. Tam je jediný akorát člověk, který byl snad úplně na všech, teďka i na 30. jde Pavlík Mázl. A to je jediný člověk, jinak se tam ty lidé mění. Pač to je taky finančně náročný pro ty lidi přirozeně. My nemáme žádného sponzora, takže vybíráme i jakoby cestovky, které nám udělají. Já jim vždycky řeknu, který místa potřebujeme navštívit, o kterých si matka země řekne, že je potřeba a tak dále. A oni vám to nějak nabídnou. A uděláme, já udělají ten program na míru a tak dále. Taky samozřejmě nevybíráme žádný exkluzivní hotely, ale jdeme prostě takovým tím klasickým turistickým tím způsobem. Jo, a takže v podstatě tímhle takhle je to možný. No. Dobře. Dobře, ale to je teda jedna z tvých činností. Mě tam i zaujaly ty tvoje naznačené diagnostické schopnosti. Ty byly hlavně na začátku, když se to začalo otevírat, anebo s tím pracuješ i teď? Stále, i když už tomu dvěnu trošku méně času, tato léčení, v podstatě to tam dělám také, i když už... Tam jen... znamená na těch cestách, nebo ne, i když teď... Tady v Praze. Tady v Praze. Tam ve smyslu své činnosti. Ve smyslu své činnosti, ano. Jo. To v podstatě, ano, to je tak jeden půl den, vždycky pondělky mám dopoledne v Praze. No a tam přicházejí lidi, jak buď se svými zdravotními problémy, anebo se zemí, který potřebují duchovně dělat, prostě vztahový, veškerý záležitosti, protože ono všechno je totiž propojené. Zdraví, vztahy, finance, všecko to má, dá se říct, jeden základ. A sice? Duchovní. Všecko. Protože když se budeme věci řešit na té fyzické rovině, můžeme, ale bude se nám to vracet. Můžeme to řešit na energetické rovině. Taky v pořádku. Jestliže někoho bolej záda, tak se nechá energeticky odblokovat a záda přestanou bolet, pač má zablokovaný čakry. Není to problém. Ale můžou, a zase se mu to bude vracet samozřejmě. Až teprve pochopí, proč se mu to děje, to je ta duchovní příčina. A to někdy odkryt není tak úplně jednoduchý, to je pravda. Evo, prosím tě, to všechno zní velmi krásně, velmi pozitivně, velmi optimisticky. Dovolím se zeptat, jsou nějaká nebezpečí na duchovní cestě? Je to pro každého takhle růžová cesta, jak tedy, alespoň když to trošku spoetizuju, to působí to tvoje vyprávění? Na co by si měli lidi dát pozor? Jsou i démonické síly? Jsou i síly odvrácené strany? Jsou i síly čekající na naši nepozornost, na naši nekoncentrovanost? Prosím tě, určitě. Protože třeba teďka se setkávají lidé s obyčejnou záležitostí, jako je, že já tomu říkám, že mají tři těla, jedno až dvě až tři těla z aury pryč. Třeba stává se to úplně každému z nás. Jestli jdeš po ulici, nebo prostě seš a najednou tě začne buď bolet hlava, nebo prostě máš pocit únavy. Až někdy takové, když jsou ty tři těla z aury pryč, tak máš pocit... Jako, že jsi jak vyždímaný had. Já tomu úplně teď nerozumím. V rámci jakého dělení tři těla pryč? Povím.
Zapomeň na tři těla, uvědom si, že seš člověk, který najednou je unavený, z ničeho nic. To si celkem umím povědět. Je to takový ten pocit, že usínáš úplně za chůze? Prostě může třeba, z ničeho nic se ti toto může stát a najednou nevíš proč. Jo? Může se to stát, jako že tě bolí hlava, nebo prostě, že nějakým způsobem seš unavený a někdy prostě úplně seš grogy. To slova, jo? Kde se to vzalo? Když se napojíš na ruši, tak zjistí, že ten člověku v auře schází jedno, dvě či tři těla. Když se podíváme, tak my máme tři těla propojená. Máme tělo fyzické, nad tím je tělo éterické, pak je tělo emocionální, mentální, pak je tělo karmické, pak je tělo poslání. Pak jsou různé školy, které mohou ta těla různě jinak teda definovat. Jo? My to máme takhle, jsme si to určili. A nad tím jsou takzvaně v té auře další těla, která máme propojená s dalšími částmi své duše. Teďka možná zase trošku zabíhám jako do trochu širšího okruhu. A v podstatě a ta těla, to jsou s těma dalšími částmi své duše, která máme společná. A protože jsou společná, tak oni nám můžou, jak jsou to, mohou se na nás napojit, takzvaně bytosti lásky a světla. Může se na nás napojit Ježíš, Matka Marie, kdokoliv z těchto bytostí, anděle, archanděle, prostě všechny tyto bytosti. Ale potom se na nás mohou napojit i bytosti takzvaně z temných energií. Ale ne, že by to byly temné energie, které by nám chtěly ubližovat. My totiž při určité fázi svého vývoje, než jsme se dostali na Zemi, ale teďka se omlouvám, že to možná bude trošičku složitý. Ne, já si naopak myslím, že je to nesmírně důležitý a jsem moc rád, že i na tuto zdánlivě temnější strunu zahrajeme, protože bez ní by naše symfonie nemusela být i úplná. Takže, když to vezmu, my jak jsme vyšli z jednoty, tak jsme se potom dostali takzvaně do záležitostí, které říkáme všehomír. To je součást, vlastně Země je součástí všehomíra. A tam nastala takzvaně cyklicita vývoje. Co to znamená? V prvotních světech nic, žádná cyklicita nebyla, to bylo hned po vítí z jednoty. Po těch prvotních světech jsme se dostali do všehomíra a v tom všehomíru nastává podle stvořitele, aby byl vývoj zajímavější, pestřejší a dynamičtější, tak nastává cyklicita vývoje. To znamená, že určitou fázi, my jsme se pohybovali ve světlé fázi a prožívali jsme lásku a světlo. Pak se to po určité době překlopilo do temné fáze, kde nebyla láska, kde bylo světlo z části a kde bylo takzvaně řád, kázeň, technologie a tak dále. Tady to. Ne, že by to bylo nic v těch vysokých vibracích, protože jsme měli vysoce otevřené vědomí ještě, tak tam nebylo nic, co by bylo takzvaně agresivní ještě příliš. Jo? Tam to bylo na téhle bázi. No ale potom, jak ta cyklicita zase šla a do těch nižších fází, tak tam to šlo potom později až do těch agresivnějších, v těch temných fázích, do těch agresivnějších forem. No a my v těch určitých fázích, v těch temných fázích, a nebo v těch světlých, je to jedno, jsme dostali nabídku. My jako duše jsme dostali nabídku stvořitele, že bude existovat něco, kde bude zároveň dualita vývoje, kde bude dualita života, kde bude jak světlo a láska, tak temno. A že se to dá žít v jednom jediném životě. No a my jako duše jsme byli totálně nadšení, to bude ohromné dobrodružství, to bude úžasná legrace, tam si něco zažijeme, to je fantastický. A přihlásili jsme se do programu třídimenzionální člověk na planetě Zemi. Ta Země ještě dávno neexistovala, Země ještě nebyla. Jo? Ale už jsme se, jak prostě celý, nažhavený jsme se tam přihlásili. To bylo z počátku všehomíra v jedné té fázi. Myslím, že to bylo ve světlé fázi. No ale pak jsme šli tou cyklice, tou vývoje, která byla velmi dlouhá, protože tady, kdybychom říkali všechny ty stupně toho všehomíra, což se dá samozřejmě taky, ale myslím si, že je to zbytečné, tak v určité fázi, v té temné, kde se začalo mohutně rozvíjet naše ego, protože mělo proto naprosto perfektní podmínky, tak v podstatě my jsme si v té temné fázi začali připadat neomezeně, úžasně, prostě fantasticky. Prostě mohli jsme všechno, byli jsme víc než Bůh.
protože ty naše je to vědomí bylo otevřené, obrovské tvořivé možnosti byly také neomezené a tudíž jsme takto to vnímali. A teďka jsme si říkali, dobře, my jsme se přihlásili na Zemi, ale my jsme věděli, že když jsme se přihlásili na tu Zem, kde to bude hodně zajímavé, že z té Země se má přejít do světlé fáze. To je to světelné lidství, o kterém se mluví také. Jo? Ta pátá dimenze, světelné lidství. A my jsme si řekli, to ale ne, to my nechceme. Ta temná fáze, to je něco, to je něco. To je to ego naše, bylo nabopnale do maxima. No a tak jsme si začali sami mezi sebou vytvářet různé spolupráce, různé závazky, různé programy, různá prostě všechno, sítě, co se dalo, aby jsme se na té Zemi do té světlé fáze nedostali. Protože my jsme věděli, že do světlé fáze můžeme projít jedině tehdy, když budeme bytosti láskyplné, milující a prostě bude láska v našem srdci otevřená. A my jsme říkali, když toto nebude, nemůžeme postoupit. Tak jsme si sami na sebe připravili na teď, do této doby, kterou teď žijeme, všechno prostě toto. Pojistku. Kde v podstatě pojistky toto. A všechny ty bytosti tam v těch temných fázích tehdy jsme si zavázali, nesmíte nás nechat projít do té světlé fáze. Jestli jste kamarád, jestli jste bratři, nesmíte nás nechat projít. A oni tu službu pro nás přijali, my jsme o to sami žádali. Sami jsme o to žádali. Samozřejmě teďka jsme na Zemi, máme zavřené vědomí, protože to je podmínka pro třetí dimenzi, že máme zavřené vědomí. No a teďka tu jsme a teďka se nám děje něco, že oni nás atakují. A atakují nás tím, že nám berou ta těla. A my najednou se cítíme bez energie. Oni nám tímto způsobem říkají, koukej splnit to, co jsi tenkrát slíbil. Koukej dělat to, co jsi tenkrát slíbil. Ty jsi to chtěl, my tě na to upozorňujeme. A to je věc, která spoustu lidí týrá dosloveně. Pokud jsme si je zavázali, můžeme to i rozvázat. Ano, právě proto jsou takové půldenní semináře v Praze teďka, kde se, to bylo to, jak jsem tě žádala tam tenkrát, jak jsem vám propůjčil prostor, tak kde v podstatě my tato rušíme. Protože slib se dá jako takovýmhle způsobem, jestliže my jsme je slíbili něco, tak v podstatě slib se nechá zrušit. A nebo naplnit. Jste u toho třeba svědky i nějakých dramatických situací? Dochází tam i třeba k nějakému křiku, k nějakému rozvazování až nedochází. Exorcistního typu? Ne, nedochází. Oni to většinou chápou. Oni prostě, když se tímhle jakoby to zruší, jo, ono totiž to je zajímavé. Kdybych to ještě jenom měla říct, jak toto bylo. My když jsme přicházeli na to, jak to zrušit, tady tohle, jo, tak to nejde říct. Já tvůj slib ruším. To nejde. My jsme si to pojistili. Propustit ze služby. Ne, my jsme si totiž tohle všecko pojistili několika způsoby. Kdybychom to zrušili, jenom takhle jednoduše, tak nás stihne vlastní prokletí. A prokletí toho. Stihne nás sebedestrukce. Sebedestrukční programy. Stihnou nás destrukční programy. Pak jsme si to všecko pojistili ještě návratovými a pojistnými programy. A toto všechno, protože jsme věděli, že to tam je, tak se muselo všechno toto zrušit, aby tohle mohlo fungovat. Návratovými a pojistnými programy. Ano, všechno. Můžeme to kratice vysvětlit? Když bychom toto všechno zrušili a nezrušili ty návratové a pojistné programy, které jsme tam tenkrát ve své nezměrné tvořivosti v té temné fázi dali, tak by se to znovu vrátilo. Ja? Takže než jsme na tohle všechno přišli, tak to chvilinku trvalo samozřejmě, takže to byl trošku pokus omyl. No a pak jsme na to přišli, takže existovalo takových 7 bodů, které se potřebovalo zrušit, aby se toto zrušilo. Toto lidé dělali dříve, bylo to zdlouhavé. Pak v určité době, asi před 2 roky, přišel archanděl Michael, který přišel s pomocí a daroval lidem světelný meč, kterým celou láskou světla meče archanděla Michaela se toto takovýmhle způsobem krásně zlikvidovalo. Jo? A teďka to dělám ještě trošku jiným způsobem, zdrojovou energií. Máš svého duchovního patrona, učitele. Jak byla sdělena tahle metoda? Jak byly získány tyhle ty informace, které teď takhle precizně popisuješ? Tady to prosím tě vždycky. Neboli jinými slovy, jak to ta paní ví? Jak to ta paní ví? Ano. Já jsem, když jsem začínala, tak jsem měla svého duchovního učitele.
Ale toho jsem měla jenom na takové... Ve fyzickém těle? Ne. Ve fyzickém těle jsem neměla bohužel žádnýho. Nevím, jestli bohužel nebo bohudík, zkrátka bylo to bohudík, tak. Možná. A takže v podstatě to byl takový ten první učitel, který, když jsem začala, to bylo úplně začátcích. Jak jsem ti říkala, jak se všechno tak rychle probouzalo a potom všechno tak escalovalo. Tak ten byl a já jsem za ním chodila s každou hloupostí, poradit se a prosím tě. A on byl takový hodný a takový. Chodila mě. Znamená takové to vytáčet. Jsem se já tomu říkám vytáčet číslo nahoru. Ano, přesně tak. Ano. Jo? A on vždycky tak trpělivě a laskavě na všechny ty mý hlouposti odpovídal. A pak najednou nepřišel. Nepřišel a já ho volala, nepřišel a už ne. A už ne. A říkám, no to není možný, cítila jsem se opuštěná, taková to. A on potom teda jednou přišel a řekl, že už prostě, že mě předává dál. Že každý člověk to tak je, že v podstatě každý člověk má svého duchovního učitele a do určité, když překročí určitou vibrační úroveň, přichází další bytost, která ho tak převezme jako do toho. Jo? Tak já jsem se poděkovala, rozloučila všechno to. A tak jsem zavolala svého dalšího duchovního učitele a přišel Ježíš. A já jsem se tehdy mírně lekla, to už je asi takových 13, 14 nebo 15 let, já nevím. A v podstatě tomu jsem si netroufla schodit s každou hloupostí. Jsem cítila, že to asi není, tak jsem začala daleko víc to. No ale potom prostě Ježíš řekl za nějakou dobu mě to samé, že mě předává dál. Já mu říkám, komu mě prosím tě předáváš? A on říká, máš přímé napojení na zdroj. Takže v podstatě ty energie přicházejí odtud. Takže to je v podstatě tímhle způsobem. No? Tady odtud veškeré ty informace, které jsou, tak přicházejí. Přicházejí přes radu moudrých, přicházejí vlastně potom jako přes ty další bytosti a tak. No. Ale ty jsi ještě k tomuhle, prosím tě, chtěl říct. Ještě k tomu, jak jsem říkala, tu cyklicitu vývoje, jak jsem se zmínila, to si myslím, že by bylo vhodné ještě něčím doplnit. V podstatě, když my jsme slíbili tam těm lidem, tam těm svým bratrům a sestrám v těch temné fázi ty záležitosti a teďka my to tady rušíme. Pardon, jo? Můžeme tito bratři a sestry být zároveň my? Padlí, kteří neprošli, kteří zakolísali. Kteří... Ne, to jsou bytosti, které tam jsou. Jsou to části naší duše, jsou to zase jiné části, které jsou teďka v temné fázi. Teďka jsou v temné fázi. A oni nás na to, oni jsou teďka v těch určitých úrovních všeho míra v té temné fázi a oni nás na to upozorní. Teda. My jsme se tak pojistili, že až tam v té době budou, takže to pro nás udělají tady tohle. Jo? Takže oni to pro nás dělají. My to můžeme teda tímto způsobem klidně si dát do pořádku. Není to problém, dá se to dát do pořádku. Část našich duší je v nižších světech? Část naší duše je všude, se dá říct. V celé galaxii a nejenom v naší galaxii. Jsou i v jiných světech, nad galaxií, ještě ve vesmíru. To je potom, když to členění toho všeho míra je nesmírně bohaté. V podstatě my tady, co jsme, tak je to taková jedna částečka té velikánské naší duše, která získáváme tady tu zkušenost. No. Je to tak? Ale ty jsi měl ještě tu otázku jako na ty negativní síly. Samozřejmě potom se lidé mohou setkat s astrálem. To je energie astrálu, toho nízkého astrálu. Tam jsou, tam může, potom tam je to záležitost ze velkých negací, ale jsou to je lidská záležitost astrálu. To jsou všechny ty záležitosti těch lidských představ, lidských emocí, takových těch ohavných, když to řeknu. Jo? On ten astrální svět má také své úrovně a má tam jak ty velice takové ty krásné, ty vysoké úrovně, tak má i ten velice nízké, ty úrovně jsou první, druhá, třetí, ta čtvrtá, už se to tam láme trošičku, ale tam jsou ty pěkný fujtajbly všecky, jakoby, jo. Budový. Proč veškerý možný, veškerý, tam je všecko. Proč i člověk, který je nevěřící, řekne, z toho jsem radostí v sedmém nebi? No. Tam jsou ty hezký, ty, to je sedmá úroveň. Lze to nazvat to je ta čistá úroveň. Dávnou paměti lidstva, ano, která je zakódována a je hlubší i než takzvané přesvědčení o ateismu a materialismu. Určitě. Je to tak. No.
Takže tam potom... Sedmé nebe je součástí astrální astrálu, astrální sféry? A dá se chápat, buď sedmé jako součástí toho sedmé, které je nejvyšší, ale může se také chápat jako sedmý paralelní svět, a to je Šambala. To může také se chápat. A teď si dovolím další, prosím, otázku, Evo. Když takhle hovoříme, máš zkušenost, že přicházejí světelné bytosti, bytosti dobra, bytosti lásky, aby sdíleli slavnostní okamžiky, kdy se lidská vědomí rozpomínají a hovoří, mimo rámec běžného stavu vědomí? Prosím tě, při některých meditacích, my když meditujeme, tak to je neuvěřitelné. Já říkám lidi, zavřete oči a vnímejte srdcem, protože tam uvidíte daleko víc bytostí, než nás je třeba. Jo? Jsou to všechno bytosti, právě anděle, archanděle, na nebe vzetí mistři, Elohimové. Ty přicházejí a někdy zpívají haleluja. A to je něco úžasného. Dovolím si otázku, máš pocit, že teď tady na tom trávníku, tady vedle, nějaké takové bytosti jsou? To víš, že jsou tady s námi, tady všude, takhle kolem. Mohl bych tě poprosit o takovou drobnou laskavost, že by ty jsi bosa, že by si na chvilinku tady, pokud to cítíš, že by ses tam prošla po té trávě. Určitě. Úplně na vteřinu, než budeme zase pokračovat. No. Ale jsou tady nejenom tyhle bytosti, ale jsou tady zároveň i víly. A přicházejí předat krásný pozdrav. Totiž bytost víl a skřípků, to je zase to, ta říše víl a skřípků, to je taky taková krásná, krásná energie. No třeba, když jsem si zase dělala tady ty kytky, byla jsem týden na semináři, bylo to hrozný vedro, tak mě zašlo. A tak jsem říkala, tak pomozte mi trošičku. A víly takže by tak nebyly. Brzy ti vyrazej první lístečky. A už jsou tam lístečky. No. A tohle kivíčko nechtělo růst. A tak jsem říkala, prosím tě, co potřebuješ? No, ono mi to řeklo a už krásně roste. Ale to se učí lidi hnedka na jednice, hovořit vlastně s těma bytostma, rostlin a tak dále. Že ono to není nic složitého. Všichni jsme z jednoho jediného zdroje. A všichni to máme v sobě. A ta zdrojová energie je jedna jediná. Všechno, co my lidé jsme tady na planetě stvořili, když už mluvím jenom o této planetě, tak má v sobě tuto energii zdroje. A když ta energie zdroje není nic jiného než čistá láska a světlo. A jestliže já otevřu to srdce a s láskou se napojím tady na tuhle kytku, a ona má v sobě tu samou zdrojovou energii, čili to lásku a světlo, tak tam nastává kontakt. Ty mi teď přesně odpovídáš na připravenou, nevyřešenou moji otázku. A sice, mluvila si krásně, zaznělo mnoho a možná i pro někoho vlastně složitýho. Hmm. A kdyby se to mělo úplně teď obrátit a vlastně to úplně všechno zjednodušit a vlastně shrnout pro někoho do takového jako základního poznání, jak by to pro sebe, milá Evo, znělo? Otevřít srdce. Nic jiného. Duchovno, jak se hovoří, tak vznešeně o duchovnu, to nejsou velké meditace, to je otevřené srdce, to je to čisté lidství. To je to obyčejné čisté lidství, kde člověk otevře své srdce, soucítí, má radost, je vlastně šťastný, protože my neumíme být šťastní. To je ta nejvyšší a vlastně potom my všichni, to je ten smysl a cíl tady tohle našeho na zemi. Otevřít svoje veškeré schopnosti, to znamená být radostný, tvořivý, šťastný. A to nejde jinak než při otevřeném srdci. To nejde jinak. To je jenom jediná cesta. No. Takže lidé kolikrát myslí si, že je nutnost meditovat, je nutnost být, já nevím, jakým způsobem, když chce být duchovní. Samozřejmě meditovat je to dobré, ale není to ta podstata. Podstatné je lidské srdce. Já jsem nedávno slyšel nebo četl takovou věc, která mě hodně oslovila.
A sice, že lidé stále hledají smysl, hledají tu správnou činnost, to naplnění, ba dokonce to uvozovky opodstatnění své existence a zapomínají, že opodstatněním té existence je ta samotná existence. Že už to, být člověkem je vlastně už tím zdůvodněním. Že už to je vlastně ten hlavní výkon, být člověkem. A pak samozřejmě můžeme eventuálně stihnout ještě navrch něco. To je pravda. 31 cest po světě, nějaký dokument, nějaký portál zajímavý pro lidi. No, otevírali jsme portál, teďka pod Kilimandžárem. To bylo na podzim, kdy jsme byli v Keni, Tanzanii. Ve stejnou chvíli jste se oba podrbali. Ve stejnou chvíli, při slově portál, já jsem to... Pardon, jo? Já jenom... Ne. Víčko, já mám totiž teorii, že duchovní energie šimrají. Šimrají, to víš, hlavně na nose. Anděle se ozývají lidem na nose, jo? Šimrání, to je pravda. No tak tam jsme otevírali portál dorozumění a porozumění všech bytostí této planety. To šlo ze zdroje, ten portál. Já teď udělám takovou, protože tady došlo k takové slovní narážce na portál, myslel jsem osud.cz. Já teď využiju, kratičce přesměruju. Jirko, změnilo se tvoje chápání světa od úvodu, kdy si lidem chtěl hlavně pouštět, promiň, já to řeknu trochu ošklivě, promiň, bylo tam hodně negace. Je v tobě teď větší touha po kráse, větší touha po pravdě, větší touha po lásce, anebo pod tím vším bublá pesimismus maškovský a touha ukázat, jak je to přes všechny krásné myšlenky a krásné lidi zároveň i pěkně zpropadené. Igorku, drahej, já to mám trošičku tak, že já svoje postavení tady na zemi vnímám tak, že možná bohužel, ale možná bohu dík, stále víc pro mě jsem nasazovaný na takzvané speciální operace a těžký úkoly. Jo. A já, když kde většina lidí doleva, tak já jsem poslán doprava. Je to pro mě hrozně těžký, hrozně náročný a teprve teď po letech zjišťuju vlastně, že to takhle mám a teprve zjišťuju, proč to tak mám. Protože to je obrovsky důležitý, protože lidi, obzvlášť lidi, tý nevědomosti, která se zaplať pánbu trošku ukončuje, často nevědí, necítí, nevnímají a jsou naivní. A oni vlastně jdou, dá se říct, velmi často za těmi, kteří nejvíc křičí. A já jsem zjistil, že takhle to je i v tom duchovnu a takhle je to hodně i v té České republice. Protože my jsme kvůli své historii prošli etapama, kdy jsme se byli nuceni schovat, skrčit, abychom přežili. A jak jsme byli tak skrčení, schovaní, tak podvědomě neustále hledáme vůdce. Ale ty vůdce jakoby nikdy jsme moc neměli, respektive jsme je měli úplně vždycky, ale byli to lidi, kteří byli skromní, schovaní, nevykukovali, jenom dělali to, co považovali za správný. A teď mluvím třeba o nedávné historii, druhá světová válka. Ta obrovská vlna pilotů, která, vojáků, že, která šla prostě bojovat. Jo. A s kterou pak ten zbytek republiky naložil tak, jak naložil, samozřejmě po válce. Tak tohle mě trošičku jakoby každou chvíli děsilo, že se že můžeme tak uhnout z cesty, že můžeme tak spadnout do té bažiny. A já jsem, tak jak byla ta vlna, která je samozřejmě masmediální a která prostě káže něco, tak já jsem cítil velkou potřebu se vůči tomu vymezit. To byla taková první moje vymezení, to byla první moje etapa, kdy jsem řekl, ale je to jinak. Je to i jinak. Je to i jinak, ale je to spíš úplně jinak. Než jinak, je to úplně jinak. Je to tak. Ano. A pak byla druhá etapa, kdy jsem viděl, že znova, a to právě v oblasti toho duchovna, vzniká oblast jakoby jakýhosi hlavního proudu. A že se ten hlavní proud možná v takovém tom směřování a v takovém v tom ujišťování se trošičku mýlí. Jo? Někdy dost mýlí. A já nemám ambice ty lidi
obracet na správnou víru. Já mám jenom ambici říct, co když se mýlíte, co když je to jinak. Znejisťovat. Možná trošku znejisťovat. Možná trošku. Ale má otázka, dobře, rozumím, děkuju, ale ta otázka zněla, jestli se tam přece jenom teď začíná objevovat víc laskavosti, víc vnímání krásy. Igore, ptáš se určitě na to z toho důvodu, že to tam cítíš a že, že jsme se... Ptáš-li se, asi nejpřesnější odpověď by byla, protože bych v tom moc rád věřil. Aha. Je to z toho důvodu, že já jsem vlastně... Cítím taky už. Já jsem vlastně o duchovnu mluvil, psal, meditoval, byl jsem v tom namočený od 99. roku, řekněme, což je dlouho, což je 14 let. A já ti jsem teprve minulý rok, dá se říct, našel a já jsem padal. Já jsem celou tu dobu padal, já jsem 14 let padal. Samozřejmě, že nebyli, že jsem nebrečel od rána do večera a nevzýval nějaký temný síly a neposílal lidi do prdele. To ne. Ale přesto jsem cítil jakoby nějaký pád. Já jsem se neměl pořád čeho zachytit. Osud CZ stoupal a Jiří Mašek klesal? Padal? Já myslím, že to padá a stoupá všecko spolu vždycky, jo. Ale padal jsem ve smyslu víry, ve smyslu vědomí, ve smyslu radosti, jak jsme o tom před chviličkou mluvili. A přestože ten osud odhaloval tu jakoby pravdu, i pravdu, tak já jsem najednou začal cítit, že mi to nepřináší uspokojení. Jakobych už hodně odhalil a jakobych už musel něco změnit, protože jinak mě jenom zaměření, říká se, tam, kam zaměřujeme pozornost, vlastně tam nás to směřuje, že jo, bez pochyby, pravda. Takže jsem cítil, že najednou jakoby část toho úkolu už byla splněná a buď zůstanu v tom a padnu s tím, protože to jsou tak těžké energie, že to prostě nejde dlouhodobě vydržet. A nebo se začnu pomaličku zase po tom žebříčku vracet na nějakou neutrální základní plochu. Takže já jsem v oblasti nějaký neutrální základní plochy a já si myslím, že už jsem hodně práce v tomhle tom udělal. A osobně cítím, že vzniklo spousta dalších portálů, který už se tomu věnují. A já už konečně jako ten vytěžovač nějakého proudu můžu kráčet teďka svobodněji a kreativněji ke svým věcem. Protože to byla potřeba, kterou jsem, možná to byla moje potřeba, nevím, možná svět nic takového nepotřebuje, ale teďka, když vidím ty ohlasy lidí, kteří mi po letech říkají, jak jim třeba osud otevřel oči, právě v oblasti takového toho vidění, který jsme neviděli, tak si říkám, asi to svůj smysl mělo, ale teď už je potřeba jinak. A cítím ten tlak velmi silně a já jsem teprve opravdu minulý rok potkal toho Boha. Toho nejvyššího, tu největší krásnou energii, která tě nikdy nenechá padnout, která tě neustále pozbuzuje, která ti neustále dává novou šanci, aby si se chytil toho lana, který tam je. A já jsem teprve minulý rok po těch 14 letech tohle to zjistil a já jsem hrozně brečel, já jsem byl na dovolení na Majorce, já jsem 14 dní brečel, protože mi přišlo hrozně líto, že jsem byl tak hloupej, tak nevidoucí, tak zahleděný, že jsem tohleto lano, který tam každý máme, že jsem ho neviděl. Co se stalo konkrétně? Vůbec nic. Vím? Já jsem prostě u moře doma. Já když koukám na moře, tak mi najednou tam něco chodí z moře, najednou to, se to tam sepne, najednou sluníčko, najednou teplo, najednou prostě voda, najednou slaný vzduch. Trošku jsem si četl Lazareva, který mimochodem o víkendu má tady seminář, kdy ho považuji za člověka, který došel jakoby možná taky nejdál v oblasti toho nazírání, jak ta karma vlastně funguje. A najednou to přišlo, najednou tam bylo a najednou tam bylo, že jsem si oddech a že jsem konečně mohl si říct, prostě oddechnout si. Bratříčku. Bratříčku. A tady bylo teplo, ne? No tam bylo velký teplo, ale od té doby to drží, to chci říct, že vlastně rok, že přestože i když se dějou nějaké různé věci a tam někdo umře, tam se někdo nabourá, tam mi někdo vynadá, tam mě pošle do prdele, tak já najednou cítím, že to je jedno, že najednou jsem jako integrální a že jsem spojený s tou nejsilnější energií a že když bude smutno, jakože je smutno bez té partnerky občas nebo bez toho kamaráda nebo prostě u toho počítače, takže já konečně můžu někam přijít, kde mi vždycky někdo vyslechne, kde mi vždycky někdo pohladí, kde mi vždycky někdo řekne,
pojď znova do toho, jo. Tam? Jo. Tam? Tam, no. Ale to už tě neopustí, Jirko. Pokud to neopustíš ty, tak tebe to už nikdo neopustí. Já už nechci žít. Klaudie? No, mě tak napadlo, že by se chtěla Jirky zeptat, jestli jako ten tvůj pocit teď příjemný může souviset i s tím, že se ti třeba zdá, že to, ta úroveň jako toho kritického myšlení, který lidi mají, už je dost jako rozšířená, nebo že se to tak jako by vnitřně mohl jako pustit, že už to nemusíš dělat tolik. Já nevím, já myslím, že to spolu až tak bezprostředně nesouvisí, ale když už mluvíš o té kritické úrovni, mě říkali průvodci někdy kolem roku 2005, že Česká republika je saturovaná, že je hotovo. A já tomu pořád od té doby 8 let nemůžu jakoby plně věřit, protože vidím, že to tak jako i ta politika, i ty lidi, i ty hypermarkety, i ta zoufalost celé té společnosti, i ta zahořklost, že to pořád nějak jakoby graduje. Ale přesto chci věřit, přesto tam mám tu jiskérku toho té naděje, protože oni většinou to, co řekli, to byla pravda, že to skutečně tak už je. Nevím, určitě Eva k tomu má nějaké svoje vlastní poznatky a že to prostě už je hotový a že teďka vlastně se ty Češi jenom probudí a spojí tak, jako se probouzejí vždycky, když o něco jde, že jo? Buď když je mistrovství světa v hokeji, anebo když je revoluce nějaká. Že už to jenom dojde do té hmoty. Jo, ale vlastně přesně. Že už to dojde do té hmoty. Jestli k tomuhle můžu, Jirko. Já jsem byla asi před 3 týdny na Vyšehradě. A tam je ten kámen, jestli se pamatuje, jak jsem říkala. Mm-hmm. Tam je to zvláštní kámen, menhir, kdy se člověk postaví na Vyšehradě zády do dveří chrámu Petra a Pavla, tak předtím jsou hradby a před těma hradbama je takový menhirek jako řečnický půdík. Ano, Michal Burda taky dělal meditace. A to je úžasný mistr, který se tam vtělil a je tam z 22. dimenze. Úžasná bytost. Už s náma komunikoval dřív a já jsem před asi tak 3 týdny byla, možná ani to nejsou 3 týdny. A tak jsem zase po dlouhé době zašla, tak jsme si tak přátelsky hezky popovídali a ptala jsem se ho, jak to vlastně bude dál vypadat. A on říká, ta bytost říkala, že ta tendence, která nastoupila po zimním slunovratu a potom 22. březnu, kdy jsem vlastně zproudil ty paprsky na nebevzetí a vzkříšení, takže je nezadržitelná. Ta tendence tohoto je nezadržitelná. Budou tam samozřejmě vyvstávat bloky, budou tam vyvstávat problémy, budou tam vyvstávat záležitosti, ale ten proces je nezadržitelný. Ve světě, ať co se děje teďka v arabských zemích, tak dále, že tam budou tyhle mocenský řez, co tam bude, že to jsou všecko ty dozvuky, které se budou stále více chtět ještě z těch starých režimů, toho starého schématu, že se budou chtět nějakým způsobem uchytit, chtějí žít po staru tím starým způsobem, ale ta energie brzy převálcuje. Ta nová energie jim prostě nebude to mít zkrátka, budou se takhle adaptovat oni tam po staru, ale nebude to mít dlouho trvání všude po světě. A když jsem se ptala na Českou republiku, tak to bylo zajímavé. On říkal, 2 roky to tady bude bublat. 2 roky to tady bude různě v hospodářské, v ekonomické sféře, v politické sféře, to tady bude bublat a lidé potom pochopí. A potom už to lidem bude zřejmější, co vlastně chtějí či nechtějí, ať v politické sféře či jiné. Tak uvidíme. Děkuju. Prostě ta doba je teďka taková, že mnoho lidí chápe, děkuju, mnoho lidí si myslí, že tato doba, která tak bude jenom už sluníčko, a to vůbec není pravda. Ta doba vyvstala a přinesla všechny problémy, které nejsou vyřešeny. Zbývá je vyřešit. Kolem toho prosince 12 byly ty předpovědi, že dojde k rozřazení lidí na ty, kteří pochopili a ty půjdou do světla a na ty, kteří nepochopili a někam se propadnou či co. Já to teď malinko jak si bagatelizuju. Nicméně ten proces toho rozdělení na ty, který pochopějí a nepochopějí, možná opravdu probíhá nebo proběhne. Jaký máš na to, Evo, prosím tě, názor? Já si myslím, že to je skutečně proces. Že v šanci dostávají všichni lidi. Je možno říci, že pro ty, který pochopějí, je možnost nějaký zrychlený postup, nějaký kvantitativní. Často se lidi přeříkávají a místo kvantitativní říkají kvantovej, nebo je to teď velice populární slovo. A však já mám na mysli kvantitativní skok, nikoliv kvantovej. To
To jsem se zakuckala. V tom případě beru otázku zpět. Odstřelíš tady guru a... Ne, tady tohle v podstatě je to všecko, jak to říkáš. Jo, hele, já možná to říkám složitě. Prostě co bude s těma, který nestačej? No mají se, no, přijde jejich čas. I jejich čas přijde. Všechno lidí čas přijde. Nemůžeme lidi zatratit. To nejde. To jsem nechtěl udělat. Zkrátka. Ale on nikdo z nás možná nemáme tu jistotu, na který straně budeme. Takže i to je stále dobré. I ta pokora tohoto typu je na místě. Víš, spousta lidí si myslela, že tím prosincem roku 12, že opravdu nastane skalpel a já se nedělení. Všichni teď víme, že to je nesmysl, že tak to není. A právě teďka dostávají, já bych řekla tak do toho roku 30, to bude ta, taková ta fáze, kdy v podstatě spousta lidí, kteří budou chtět pochopit, tak pochopí. Samozřejmě, že teďka se sem rodí i velké množství bytostí, které nejsou pozemské duše, nejsou pozemské duše, které neproběhly tím karmickým cyklem. Ale když mluvíme o těch pozemských duších, tak v podstatě to je záležitost, kdy si myslím, že samozřejmě, že byly třeba takové teze, že do určité doby lidé, kteří nepochopí a nebudou chtět jít tou duchovní cestou, takže v podstatě budou dáni takzvaně do takové jakoby kapsy, kde si potom to odžijí a tak dále. A až budou připraveni, tak potom přejdou. Ale já bych tady tohle vůbec neřešila, protože to jsou jedna hypotéza na druhou a tohle si myslím nechme být. To je záležitost dalšího vývoje a ono nikdy nic předem není definitivní a všechno se vyvíjí a proto my nemůžeme vědět za 10-15 let, jak ty věci, jak to lidstvo bude vepředu, do jaké míry pochopí či nepochopí a do jak tak co bude dál. Děkuju. Já v tom případě ještě otočím list a dovolím si položit otázku, kterou považuji za velice důležitou. Jak poznat správného duchovního učitele? A konkrétněji, co by si tak řekla k té české duchovní scéně, a teď po tobě vůbec nechci žádná jména, ale na co by si tak obecně upozornila, aby si lidi dali pozor? Víš, já bych řekla, že největší problém každého duchovního učitele je duchovní ego. Každýho. Ale přitom zároveň je nutným, je to nutná záležitost, kterou každý tento člověk si musí projít. Musí. Protože teprve zpracování vlastního ega ho přenese dál. Wow. Bez toho to nelze. Nelze. Já jsem se s tím taky, myslím, že každý člověk se s tím potýkal. A zaplať vám, když má dobré přátelé, kteří mu řeknou, neblbni, prosím tě. Tady jako tohle, jo. Jestliže má takovéto lidi kolem sebe, tak v podstatě je to pro něj rychlejší zvládnutí. Když na to musí přijít sám, trvá to trochu déle, ale to je jediná zlá podmínka, která prostě, když ten člověk to překoná, tak se může posunout dál a nastává skromnost. Je možné to říct tak, že když vlastně se otevřou ty kanály, když se otevře to zření, ty první náznaky toho propojení, tak může stoupnout duchovní ego. Tak vlastně člověk si říká, jak je to možné, to musí být nějak výjimečný, to musí mít nějaký speciální úkol, to musí být nějaký vyvolený, nějaký disponovanější než ti ostatní. Jsme všichni lidi. Jsme a pak musí přijít ten druhý krok, aby člověku došlo, že tuhle dispozici máme úplně všichni. Naprosto všichni máme. Víš, já ti řeknu jednu věc. Když mě bylo asi, to jsem ještě studovala na vejšce, a tenkrát přijel do republiky jeden, nebudu jmenovat, jeden prostě guru s jogín. A je tady poměrně známý. A já jsem tenkrát jako ještě mladá novinářka o něm psala. My jsme byli včera v jeho ašramu. Jo, tak je to výborný. A v podstatě on mi tenkrát dal osobní mantru a řekl, ať přijdu na to setkání tam. A to bylo ten hry v nějaký tělocvičně, bylo tam neuvěřitelně velké množství lidí. A v podstatě, já jsem jako všecko byla na tom plně otevřená, všechno. A teďka jsem tam přišla a teďka jsem viděla, jak on tam sedí, jako na tom, že oni mají ten, kde sedí, zvlášť na tom kvím tom trůnečku, podstavečku. A všichni lidi k němu lezli po koleno. Ve mně se něco zepřelo. Přes tohle to u mě nešlo.
Já jsem cítila jedno jediné. Všichni musíme být rovnocenní a svobodní. I když vím, že to v té Indii takhle je, že to tam takhle mají. Oni to mají jako tu bhakti jogu. Ale to tady jsou prostě naše to jiné extrémní odevzdání. Jo, takže to jsou v podstatě tohle. Já cítím, že každý člověk je svobodný. A jestliže chce toto přijmout, je to jeho volba. Ale ne, že musí, anebo že mě je něčím povinný. Ne. Dobre. Já se vůbec necítím jakoby třeba odpovědná zase za ty lidi, kteří přicházejí na ty semináře. Já jim s láskou předám všechno, co můžu. A oni kolikrát říkají také, no my ti za to děkujeme, ale říkám, já děkuju vám, protože tohle je vždycky, tohle není nikdy jednostranná záležitost. Protože to je vždycky dvoustranná záležitost, protože lidi vzájemně obohacují sami sebe. Všemi těmi dotazy a všemi tím, a že já to neustále opakuju, tak si to především já stále více uvědomuju. To je všecko tímhle způsobem. Takže když se vrátím k tomuhle, ty to je otázce těch, já si myslím, že když lidé, ty, kteří vedou nějaké ty skupiny, chci tomu říkat duchovní učitele, zvládnou své ego, pak nastane nádherná spolupráce. Nevím, do jaké míry je to dnes, to si netroufám říct. Ale byla bych velice ráda, kdyby to bylo možné už. Ale rozhodně ta doba k tomu spěje, že to možné bude. Tomu věřím. Já jsem se hodně snažil si to pro sebe nějak pojmenovat. A teď jsem došel do takové formulaci, kterou říkám hlavně sám pro sebe, že já vlastně jsem se naučil věřit tomu, kdo mi chce ukázat cestu k Bohu, ale kdo mi neříká, že tu cestu naleznu přes něj a že mě na sebe neváže ten člověk. Určitě. Já věřím tomu, kdo mě váže na Boha. Určitě. Mou cestou, mýma prostředkama. A ten člověk ale mimo jiné také neví, co si způsobí. Protože závislost na něm, to je potom velmi těžká záležitost. Pač on ty lidi musí odstříhnout. A jak? Mně se tohle stalo v začátcích, protože ty lidé prostě oni chtějí se na to. Oni k tobě přilnou, ano. A já jim říkám, ne, ty ať budeš dělat tohle, pracuj hezky sám, máš na to, zvládneš to, uděláš to, uvidíš, že tohle. Já říkám, já ti můžu akorát říct ten návod, ale stejně musíš tu svoji, protože všechno je to o vnitřní očistě. To je všechno o vnitřní očistě. To všechno, co děláme, to není vlastně, dá se říct, o ničem jiném, než o vnitřní očistě, jo. A potom se to na to váže, ta pomoc jinám ještě. Ale to v podstatě, když to ten, řeknu tomu člověku, co má dělat, on dostane návod, umí se napojit se svojí duší, umí pracovat se svým duchovním učitelem, s anděli a tak dále, má všechny pomocníky k tomu, tak proto to není pak už takový problém. A ty lidi vědí, jak na to potom už. Já jsem pochopil právě při tom jednom z těch pobytů v Amazonii, že vlastně ta analogie té pohádky o vodníkovi, který vlastně sbírá jakoby ty dušičky těch lidí, takže ona je trošičku o těch guruech, o těch falešných guruech. Určitě. Já jsem si to pro sebe pojmenoval, že jsou dva způsoby, jak může duše růst. Jednak roste sama o sobě, svou vlastní velikostí, a jednak tím, že požírá a navazuje na sebe jiný dušičky. Bere sílu. A tak zdánlivě zvětšuje svůj objem, a jakoby je před Bohem větší, jakoby s větší objem, tak ono jakoby těch božích paprsků nabere víc. A to je ten vodník s těma svýma hrníčkama. A mě právě takhle je smutno z takových těch, jak si přesně Jirko říkal, křičících učitelů. A moc si vážím toho, kdo řekne, já jsem jenom ten, kdo těma rukama prostě takhle jsem u sloupu světla. A skutečně musím pokorně říct sám za sebe, i díky téhletý práci, že mě už je vlastně dneska jedno, kdo je u vozovky ten chytrej, a dokonce už to ani nevnímám chytrej, kdo je ten hovořící o světle. Mně už je vlastně dneska jedno, jestli já to natočím kamerou, že milá Evo, mluvíš ty, že milý Jirka hovoří o svém částečném prozření, o své cestě, nebo když já řeknu příměr o vodníkovi s hrnečkama. No to všechno splývá. To jediné, co má smysl, je vlastně dodat těm lidem trošku naděje, trochu odvahy, posílit je. A z toho, co dřív bylo doménou, jakoby zdánlivě některých mysticky přemýšlejících jedinců, tak vlastně udělat tu vlnu, tu generální frontu, tu generální linii toho, jak věříme, postupně se měnícího lidstva. Určitě. Ještě přednedávnem to znělo jako obrovská utopie. A vlastně teďko v průběhu několika let
jako kdyby naše víra, naše snaha, naše naděje se stávala skutečností. Je to tak. No a to já vždycky takhle do toho vstoupím a pak to jakoby vypadá, že jsem to ukončil. Ale... Totiž k tomuhle ještě ti řeknu jednu věc. Máme tady úžasný chrám nad Prahou, Saint-Germaina. Já jsem tohle slyšel. A to je úžasná, my jsme ho pomáhali budovat asi tak okolo roku 2000. Ano. A potom několik let energeticky samozřejmě. A to je záležitost, která je pro nás, jakoby nejenom pro Prahu a pro Čechy, úžasná svým způsobem, protože spousta lidí bude spolupracovat s tímto chrámem na vnitřních úrovních samozřejmě. Ale je to zároveň chrám, který je rozprostírá se, dá se říct, na pomoc celé Evropě a nejenom Evropě. A Saint-Germain je úžasná bytost, ohromným smyslem pro humor. Ohromným smyslem pro humor. No. Takže to je hezký. Co je to láska? Láska je život. Co je to život? Život je láska. A to dohromady je všecko to bytí. No. Tak ti, milá Evičko, moc děkuju. A hodně štěstí, hodně lásky a na viděnou, naslyšenou. Já taky děkuju. U dalších děkuju. Videí a u dalších... Já taky děkuju. U dalších... Tobě i všem. Inspirací. Děkujeme. Teďka rostou mlitivka, tančejí tři víly tady. Jo? A takhle si držejí sukínky. Tadyhle. Já jsem viděl předtím ty bytosti, jak jsem se tě ptal, tak jsem viděl, jak tady stojí. A jak... já to mám jako nakoukaný, napovšímaný, že je hrozně baví, když jako my lidi začneme tohle téma. Že to je takový jako vzácný, jako kdyby třeba... V rachotu nákladňáků najednou se ozvala jasná flétna s krásnou melodií. A tak oni vlastně slyšejí změnu kvality lidský mluvy, lidskýho vysílání. Uf. No, prosím tě, nevím, jestli tam nebude všecko, jestli to bude všecko srozumitelné. Já myslím, že zvuk se nahrál dobře. Zvuk se nahrál dobře, jak je to výborný. Tak je to výborný. Já myslím, že v pohodě úplně. Jaký jsi z toho měla pocit? No, měla jsem pocit, že trošku skáču v některých věcech, že by k některým věcem bylo potřeba říct, to totiž zase pro koho to je, víš. Lidi, kteří už trošku jakoby o tom vědí, tak tím to bude srozumitelné. Lidi, kteří ne, tak tam samozřejmě, tak možná, že je to přitáhne, možná, že je to odradí, ale to je víš, tak vždycky. Že to je ochutnávka stejně energie a vlastně o ty slova ve finále ani nejde. To je 20-30%, jinak se vnímáme prostě mimo smyslově a Igor má tu ten dar, že on to dokáže podle mě dostat i do té kamery, jo. Takže je to jako kdyby si s těma lidma seděla prostě u stolu. A přitom sedíš u toho počítače. Oni vlastně byli na návštěvě. Jo. No. A ani návštěva není perfektně dramaturgovaným shakespearovským dílem. Ano. I na návštěvě se někdy tak říkající skáče. Je to pravda. Povídaj nesmysly, že jo? Je to pravda. Tak přátelé, tak aspoň dopapejte ty dortíky. Já vám ještě nakrájím toho melona. Prosím tě, my jsme úplně tady přejedený už. Vážně. Z jakého je to cukrání?